The birds have just begun. Jo, to nesvítěj. We will always take a stand. Máte ten divočák a vnitřku. Právě. Když se to trošku nad tím červeným zmáhne.
prostě odečou ty policajti. No, 53 je dobře, ale maximálně budu dát pozorní. Takhle se mi vidí snad, ne? Tam je to omezení snad 3 km. Myslím, že 3 mi říkali, když jsem, když mi naměřili 73, tam je 52. Tak udělal jste někde přestupek, ne? No, takhle máte 2000 korun, to je to celý. To je hezká tma. Ale už to vím, už můžeš na to víc. Je to hezký. Krásný 14.